Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 58. 11. 4. 29. 13. 59. 18. 57. 33. 19. 17. 50. 47. 23. 12. 36. 64. 56. 21. A číslo 49. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 4, 1, 5, 3 a 8. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz.